Znáte ten pocit po třetí kávě nebo energetickém nápoji? Srdce buší, ruce se třesou, ale soustředění nikde a za hodinu přijde tvrdý pád. Pokud hledáte výkon bez těchto vedlejších účinků, řešením je Focus and Energy. Říkáme tomu chytrá energie. Proč? Protože základem Focus and Energy je princip synergie. Využíváme sice sílu přírodního kofeinu, ale nenecháváme ho pracovat o samotě. Klíčovým partnerem je zde aminokyselina L-theanin, získávaná ze zeleného čaje. Proč je toto spojení tak zásadní? L-theanin má úžasnou schopnost modulovat účinek kofeinu. Představte si kofein jako ostrou hranu a theanin jako nástroj, který ji brousí do hladka. Zatímco kofein obsazuje receptory únavy a dodává bdělost, L-theanin zvyšuje aktivitu alfa vln v mozku. To je stav, kterému říkáme uvolněná pozornost. Výsledkem není nervózní nabuzení, ale hluboké, klidné soustředění, takzvaný flow state. Žádné přepětí, žádný třes, ale energie není jen o tom neusnout. Je to o motivaci a o schopnosti zvládat tlak a tady přichází na řadu další, často opomíjená složka L-tyrosin. Ve Focus and Energy ho najdete v opravdu poctivé dávce 750 mg. Proč tolik? Tyrosin je prekurzor, tedy stavební kámen pro tvorbu klíčových neurotransmiterů, dopamínu a noradrenalínu. Když jste ve stresu, řešíte krizovou situaci nebo multitasking, váš mozek tyto látky doslova spaluje obrovskou rychlostí. Jakmile dojdou, přichází frustrace a mozková mlha. Díky vysoké dávce tyrosinu doplňujeme vašemu mozku zásobník paliva přesně v tu chvíli, kdy ho nejvíc potřebuje. Pomáhá vám udržet hlavu nahoře, i když je toho na nás moc. A nakonec, abychom zajistili komplexnost, přidali jsme rhodiolu roseu neboli rozchodnici růžovou. To je silný adaptogen. Představte si ji jako tréninkového partnera pro vaši nervovou soustavu. Rhodiola rosea pomáhá organismu přizpůsobit se stresu, zvyšuje fyzickou i psychickou odolnost a chrání buňky před oxidačním stresem. Focus and Energy tedy není jen nakopávač, je to nástroj pro stabilní a dlouhodobý výkon. Dostanete energii díky kofeinu, klidné soustředění díky theaninu, motivaci díky tyrosinu a odolnost díky rhodiole. Bez propadů, bez vedlejších účinků. Pokud chcete od svého mozku maximum, dávejte mu to nejlepší. Focus and Energy.